Majakovského sál v Národním domě na Vinohradech byl opět plný dětí. Aby také ne, konalo se tu slavnostní vyhlášení vítězů 7. ročníku soutěže Svět očima dětí, kterou pořádá ministerstvo vnitra. Oficiální název této soutěže je preventivně bezpečnostní projekt. My si každý rok vybíráme nějaká aktuální témata s bezpečnostní tematikou, na která chceme děti, potažmo jejich učitele, upozornit, chceme o těchto tématech dělat nějakou osvětu. V letošním roce se soutěže zúčastnilo 1136 dětí z 267 školských zařízení z celé republiky. Z těch porota vybrala 98 oceněných. Majakovského sál tak byl doslova nacpaný k prasknutí a děti se nejen těšili na ceny, ale také dobře bavili. Nečekalo je toho právě málo, tančilo se a bubnovalo, velký potlesk si do zákulisí za své skvělé vystoupení odnášel kouzelník a děti měly možnost si také zaspívat. To všechno ale bylo to méně důležité, přeci jen šlo o vyhlášení vítězů, na to všichni čekali dost netrpělivě. Letos jsme si vybrali témata, jako je stalking, což je poměrně nový jev, myslím si, že se o tom ještě příliš neví. Další z témat byl extremismus, což je dneska taky hodně exponovaný jev, a pro ty menší děti jsme měli témata pomáhat a chránit nemusí jen policisté, a druhé téma pro menší děti bylo věnováno toleranci. Všechna díla dětí byla nádherná a porota to opravdu neměla lehké. Nicméně soutěž je soutěž a vítězové musí být vybráni a odměněni. A tak si nakonec 98 oceněných postupně přicházelo na pódium a přebíralo nejen diplomy, ale také velké tašky s cenami s rukou náměstka pro informatiku Jaroslava Chýlka nebo ředitele kanceláře policejního prezidenta plukovníka Michala Dlouhého. Mně se líbí na té soutěži jedno. Ta díla dětí jsou úžasná, jsou idealizovaná, čistá, nedotčená, než zkažená tou dnešní společností, a proto jsou krásná. A prostřednictvím této soutěže my máme možnost právě nahlédnout do toho krásného světa dětí, plného ideálů. 7. kolo soutěže je za námi, ale to 8. už se připravuje. Přihlásit se do něj můžete i vy nebo vaše škola. Stačí sledovat dění na stránkách ministerstva vnitra, konkrétně na adrese www.mvcr.cz/soutěž.